Jo. No, jak drží ten... Že jako může hned odjet, že? Žádný... Že fouknu prostě do toho... Žádný alkohol. Do toho testru, že? Ten testr mu ukázal 3-0. A teďka se s tím hlubí tak, že to drží jak ten revolver, že? A agent s povolením hned odjet. Jo, super, že to vlastně. Tradicionálno kakovostná jízda. Izběra to bude. To bude už nějak ten padí, kde pomalu ke dnu.
okno nebo má velký okno. Jo, tam je cesta. Posso chiamarla?
Jo, tady už měli takové legrační kerámiky a už to tu nemají. Polovinu z toho už pryč. Tady toho ale bylo víc.
Mucha do toho.
No. Máš kapesník, tady kon stojí na panu, vyteče z mesa. Přitom kotlíček. To tam se přeslička. Ale co je vnitř velká přepíška má různé ty velikosti jako. No. Taká pozdí. Víte, jsou takové velké nebo takovou tu neměli. No vlastně pozdí přesnička je tam. Tam někde. Mám dojem, že ju aj vidím tu cestu. A to nejde udržet v rukách. Nejde to udržet v rukách, ale jako... Takže mezi náma a tam tím je vlastně ten bělokamenný potok, já si myslím, že to je... No teď se mi tady rozostřilo. Kdybych měl stativ, tak to krásně natočím. Takže vlastně silnice je někde tam. No a to je ta cesta, po které jsme šli. Já jsem taky udělal pár záběrů a i tady tímhletím směrem, takže... Předtím jsem se díval sem, ale teď se dívám odsaď tam. Takže fakt silnice je tam někde. Tam někde je silnice, no. Tam někde, tam schovaná mezi stromy.